Je-li střední Brdy možno označit za krajinu tajemnou a neznámou a jižní Brdy pak za krajinu nejvíce opomíjenou, tak východní Brdy je zcela nepochybně možno označit za oblast nejvíce navštěvovanou a tudíž i nejznámější ze všech oblastí brdského pohoří. Východní Brdy, neboli hřebeny, představují část brdského masivu táhnoucí se od pražské Zbraslavy až k toku říčky Litavky. Tento pořad vám odhalí zajímavá a mnohdy i mystická místa východních Brd. Seznámíte se s tajemným vrchem Plešivcem, rozhlednou na Studeném vrchu, Mníškem pod Brdy a řadou dalších, mnohdy i nevšedních míst spojených s historií této oblasti. Snažme se tedy všichni zachovat si je v této krásné a nedotčené podobě i pro další generace.